Dobrý den, vážení investoři, vítám vás u dnešního rozhovoru o dlouhodobém investičním produktu s Janou Brodany, výkonnou ředitelkou Asociace pro kapitálový trh. Dobrý den. Dobrý den. E, Jano, vy jste nedávno v hospodářských novinách e, řekla, že dipsy Češi oblíbí, nicméně rozjezd byl pomalejší, ale časem bude vnímaný jako revoluce. Pojďme si to trošičku rozebrat. Začněme tím, že byl rozjezd pomalejší. Co říkají čísla a katu? Jaké máte statistiky? V jakém smyslu byl pomalejší rozjezd? Tak ten rozjezd byl pomalejší Spíše z konkrétních důvodů, než by to bylo vědět až tak moc na číslech. Ostatně za první poletí si Dip uzavřelo přes 53 000 investorů. Takže myslím si, že ten vývoj tam byl relativně standardizovaný. Ono to mohlo být i trošičku lepší, ale právě to, že ty byl schválen až úplně poslední dny minulého roku a s účinností od 1. ledna, tak v podstatě i poskytovatel nebo řada poskytovatelů také ani nezačali nabízet hned k 1. lednu, ale potřebovali ještě nějakou dobu na implementaci různých procesů spojených s evidenci DIP. Takže řada z nich nastoupila v únoru, březnu, dubnu. Takže to si myslím, že bylo tím hlavně důvodem, proč ten rozjezd byl pomalejší, ale jak říkám, ty čísla ukazují, že rozjezd byl velmi slušný. Mm -hmm. e, pomalejší ve srovnání s čím? To znamená, měla jste na mysli, máte v hlavě nějaká čísla, se kterými byste byla spokojená? Tak já jsem si říkala minulý rok, že když bude za první rok 100 tisíc klientů DIP, tak že to by asi bylo optimální a v podstatě si myslím, že možná tady tu hranici překonáme s ohledem na to, že už přes 50 tisíc klientů bylo jenom za první pol letí. Takže to si myslím, že bylo takové jako adekvátní. Ono DIP je dlouhodobým produktem nejenom pro investory, ale i pro poskytovatele, protože je to skutečně závazek nějakou dlouhou dobu vést ty účty, starat se o ty klienty. Takže myslím si, že tam ani se nečekalo, že tam bude nějaký jako extrémní boom a milion klientů první měsíc, ale že pro postupně budou přibývat. Ostatně pro řadu klientů může být zajímavé právě i to, že někdo z jejich okolí si ten DIP založil, že jim o tom řekne, jakou měl zkušenost při zakládání. Takže to si myslím, že takovéto sdílení zkušenosti bude hrát významnou roli i v DIP a postupně se bude dále rozvíjet. Máte nějaká čísla, kdo si typicky zakládá DIP? Co to je za investora? Ne, čísla úplně konkrétně nemáme, jaký typ investorů. Každopádně, když mluvím s kolegy, v podstatě téměř se všemi poskytovateli DIP, tak stručně Dip měl, má za sebou nějaké vlny, kdy přistupovali noví investoři a nějakého ještě čekají. Ta první vlna, to byli určitě takzvaní early adopters. To byli lidé, kteří prostě na ten dip čekali dva roky. To byli ti investoři, kteří nám do akatu volali a kdy už ten dip mm -hmm. bude. Takže to si myslím, že bylo hned první kvartál ta první vlna těch, kteří byli rozhodnutí od počátku, že si je založí. Druhá vlna nastoupila, nebo ještě pokračuje kolem změn v penzijním zajištění nebo v penzijních fondech, takže ta byla tak kolem toho června, července bude pokračovat asi do září. No a největší vlnou očekávám do konce roku, kdy bude řada lidí hledat nějaký způsob, jakým ještě může využít možnost možnosti daňových odečtů v rámci daňového přiznání a to si myslím, že bude ta vlna, já bych řekla, že to bude něco podobného jako stavebko, prostě člověk si v listopadu řekne, aha, tak ještě jsou mm -hmm. takovéhle možnosti, tak to využijí už pre, pro letošní rok. Mm -hmm. Mluvíme o té částce 48 tisíc korun ročně, takže je možné, že spousta lidí, spousta investorů si řekne, v listopadu, v prosinci, tak já si ten DIP založím a, a rovnou tam vloží 48 000 korun. Ano, přesně tak. Ono je právě důležité pak i s investory o tom mluvit, co to znamená, když třeba bych ten investiční horizont nedodržel. Protože to myslím, že je jeden z těch mýtů, který je kolem, že vlastně člověk si tam ty peníze vloží a pak se k už k ním nedostane. Mm -hmm, mm -hmm. A, a když bych to znala, tak, jako prakticky z pohledu toho člověka a je ta podmínka spořit minimálně do 60 let a minimálně 10 let, tak je nastavena tak, že když to nedodržím, tak jenom vrátím tu daňovou výhodu. A, takže je tam vlastně drobná administrativní bariéra v podobě toho, že si budu muset pak připravit daňové přiznání. Ale není to tak, že bych od cokoliv přišel. Naopak, v rámci toho DIPu se mi mm -hmm. prostředky zhodnocují. Takže i, i, i když bych se bála třeba, že za 8 let možná ty peníze budu nějak, potřebo nějak potřebovat, tak DIP je pro mě zajímavý. Mm -hmm. K těm se ještě dostaneme. Když bych to shrnul, do konce roku se očekává zdvojnásobení počtu DIP účtů. Já musím říct, že v portu my máme aktuálně téměř 15 000 DIP klientů. Jsme spokojeni, máme poměrně, bych řekl, značnou část toho trhu, snažíme se dělat osvětu. světu. Doufám, že se přidají i další. Jak jsem říkal na úvodu, tu vaší citaci hospodářských, pro hospodářské noviny, Uh, proč si myslíte, že by ten dip měl v budoucnu, v dalších letech znamenat revoluci ve spoření na stáří? Myslím si, že, že přináší takovou tu kombinaci toho pozitivního uh, z pohledu investování. I nyní je řada lidí, obzvláště hodně mladých lidí, kteří investice berou spíše jako spekulaci. Tak teď mám třeba 100 tisíc a za tři roky chci mít uh, 300. A že to je takové to Snažím se rychle vydělat nějaké mm -hmm. prostředky a DIP je právě nastaven tou svou dlouhodobosti a pravidelnosti Já si nemůžu odečíst 480 tisíc za 10 let, já si mohu odečíst 48 tisíc každý rok a nějak se mi to do dalšího období nepřináší. Tak ta dlouhodobost a pravidelnost, i když je nastavená na, na roční bázi, tak může přinést změnu chování. Uh, u řady investorů a může je více motivovat si uh, takovým tím nejnudnějším způsobem investovat, ale zároveň tím získají zkušenosti s investováním. Nebude to takové, že za tři roky uh, trhy půjdou kousek dolů a ani si řeknou, tak to se mi nevyplatí a, a prostě já už investovat nechci. Ale prostě budou se snažit dodržet ten horizont a vyzkoušejí si efekty dlouhodobého a pravidelného investování. A to si myslím, že když se nyní mluví o finanční gramotnosti, tak pořád se mluví o takové teorii, jak si spočítat dopady inflace a podobně, co podle mě řada lidí ví. Možná neví úplně přesně ta čísla a jakým vzorečkem, ale prostě ví, co to znamená, když je vysoká inflace. Ale uh, finanční gramotnost pro mě je takové to zažít a myslím si, že to je nepřenositelná uh, zkušenost. Uh, to, to není ne něco, co se člověk naučí, když si studuje internet, ale prostě musí si zažít, jaké to je, když trhy rostou, jaké to je, když trhy klesají a jak překonat takovou tu úzkost a snahu tak to teď rychle vyberu, aby kdyby něco... Mm -hmm. Souhlasím. Takže když bych to jenom shrnul, to, co říkáte, že to revoluční je, že je to vlastně produkt velmi zajímavý, který naučí lidi dlouhodobě investovat, to znamená správně investovat, naučí nějaký dis, nějaké disciplíně a zároveň přivede k tomu investování a k tomu přemýšlení o penězích, že by si měli odkládat čas peněz na nějakou delší dobu, třeba na důchod. Ano, přesně tak. Když si to zase zasadíme do kontextu, tak my máme v investičních fondech kolem 1,5 milionu domácností, z toho nějakých milion a čtvrt milion 300 tisíc jsou pravidelní investoři. A i z každého průzkumu, který děláme, tak plyne, že polovina z těch lidí, kteří mají zkušenosti s investováním, tak se snaží investovat pravidelně a to jsou pak i ti nejspokojenější lidé, že není to takové to velká očekávání a když se něco děje, tak panika, ale to jsou ti nejspokojenější s tím, že takové je to nudné investování a zažívají si, zažívaj si, jak to funguje. U DIPu doufám, že rozšíří řady investorů. A právě i o ty lidi, kteří dosud neinvestovali a toto si budou moci zažít. Ostatně, když se podíváme na, na penzíka, tak tam je kolem 4 milionů 200 tisíc investorů, mm -hmm. takže myslím si, že to je taková ta přirozená úroveň, kam se může posovat i DIP. Řekla bych, že tím základem je kolem toho milionu investorů, kteří jsou nyní v pravidelných investicích a posovat se směrem k těm 4 milionům. Ale to záleží právě na. To by, bylo hezké, to by bylo hezké, budeme se snažit. Ještě mě napadá k vlastně tomu pomalejšímu rozjezdu. Nemůže být důvodem toho pomalejšího rozjezdu třeba ten ten brand, ten název dlouhodobý investiční produkt. Já vím, že jsme se o tom bavili už na konci loňského roku, ale nebylo by lepší, kdyby tam opravdu do budoucna bylo něco, nějaké slovíčko penzijní, nebo že to je na důchod. Nebylo by to pro lidi přístupnější nebo lépe pochopitelné? Určitě si myslím, tady i byla z naší strany snaha, aby tam to slovíčko penzijní bylo. Ono právě, myslím si, že i z pohodu regulátoru, vlastně tam byla snaha, je třetí penzijní pilíř a nějakým způsobem rozlišit ty produkty. A těch produktů v penzijním třetím pilíři je v podstatě více. Jsou tam penzijní fondy, které nyní mají takový ten monopol na užití slova penzijní v názvech produktů. A pak jsou tam a, a pak je tam pojištění, ať už pojištění dlouhodobé péče nebo, o, nebo investiční pojištění a pak je tam právě DIP. Takže myslím si, že už samotné to zařazení do, o, do o, toho třetího pilíře v rámci produktu zajištění na stáří, mm -hmm. by mohlo být jako pro ty lidi pozitivní, ale umím si představit tak 4 až pět lepších názvů. Ale to bude otázkou podle mě za rok dva, tři, kdy se bude dělat nějaká revize. Když se řekne, mm -hmm. tak tady to o DIPu funguje, tady to nefunguje, tady to bychom mohli změnit. A otázkově, jak se lidé s tím názvem zříjí. V podstatě je i možné, že dlouhodobý investiční produkt nikdo nebude používat, ale pokud všichni budou vědět, co to je DIP, tak to bohatě stačí. Jo, já narážím vlastně na to, že my máme ten problém nejen s tím, že musíme vysvětlit podstatu produktu, té služby, ale i vlastně to slovíčko, jako kdybychom dělali nový brand stavili nový brand, dělali marketing novému brandu, což nám štěpí vlastně tu pozornost od té podstaty. Ale zeptám se, vy jste řekla, že penzijní společnosti mají, mají monopol. Na to slovo penzijní. Proč mají ten monopol? Já si myslím, že to je něco historického něco historického z toho pohledu, že penzijní společnosti mají vlastně z řadu pravidel a která se týkají jenom penzijních fondů, třeba právě rozložení portfolia, regulaci provizí a podobně, že je tam ještě jakoby jedna úroveň, možná pro kterou je pak adekvátní využití to, to slova mm. penzijní. Na druhou stranu, zase když bych mohla. Uh, úplně nesouhlasit, tak otázkou je, zda to slovo penzíní je i pro řadu investorů úplně atraktivní. Třeba u mladších mi to přijde, že, mm -hmm. že přímo to slovičko penzíní nemusí být tím největším tahákem a mají to právě spojeno s penzijními fondy. Takže i pro Deep tady to mm -hmm. je právě otázkou, zda by to bylo pozitivní nebo ne, ale já bych to vyhodnocení. Ohledně toho, jak si dip vede nebo co třeba a změnit, tak to bych nechala někdy na začátek příštího roku. Takové ty první diskuze o tom, co se povedlo, co se nepovedlo a co by šlo udělat líp. Jo. Ještě teda doplním, že mě zaráží ještě jedna věc, kromě toho monopolu na slovo penzijní, že vlastně DPSko se označuje za spoření. A přitom vlastně ty nové fondy, které negarantují tu nulu pozitivní, tak jako, mně to přijde taky jako trošku zavádějící a, a e, matoucí pro spoustu klientů, kte, kteří si mohou splést se spořením klasickým, se spořícími účty a tím pádem ta DPSK získávají oproti DIPu určitou takovou mentální psychologickou výhodu. To určitě může být, myslím si, že ohledně třetího pilíře je tam několik jako matoucích věcí, věcí, které by šly změnit. Každopádně právě i u DPSK je vidět, že to není možná zrovna nějakým jako obrovským tahákem a myslím si, že obecně u penzijních fondů je právě, jsou právě jako jejich velkým problémem ty staré transformované fondy, kde si myslím, že narážejí na tu bariéru, že posunout to směrem k investicím potrvá. Ale zase myslím si, že my vidíme i posun o investoru, že ano, to spoření je pořád takové to konzervativní, ale právě tam se snažíme vysvětlit, že DP je, uh, vlastně v DIPu člověk může mít i ten bankovní účet. Takže už, už já si neumím představit nic konzervativnějšího. Uh, minimálně do, do pojištěné výše 100 000 eur ale, ale myslím, že už i u investorů to investování začíná být hodně populární. Já si to hrozně dobře pamatuji před deseti lety některé věci, které teraz se vnímají úplně běžně, tak tak úplně nefungovaly. Slovo investice bylo ještě pro část lidí je v podstatě spojeno s privatizací, mm -hmm. takže se snažili, jak, jakoby v momentě, kdy zazněly investice, tak to pro ně nebylo pozitivní. Myslím si, že nyní ty investice už vnímají relativně normálně, že to je běžná součást života. Před deseti lety neexistovalo, že by se v rodinách lidé bavili o tom, jak investuje, jak nakladají s penězi. Myslím si, že to už se jako opravdu změnilo. No, a určitě tam je třeba i otázka inflace, že před deseti lety, když kdokoliv řekl, no, ale inflace vám může požírat úspory, tak všichni, no, jaká inflace, ty jako žádná není. A, hmm. a když člověk upozorňuje, ale může přijít, tak tomu nikdo nevěřil. Takže myslím si, že i to vnímání lidí se posouvá a právě je to hodně práce s těmi klienty a to vysvětlování, protože to si myslím, zase, když se vrátím třeba k transformovaným penzijním fondům, že tady. To bylo dosti problematické. V době, kdy se přijímali byly obrovské kampaně: Garantujte si nulu. A myslím si, že velmi úspěšné, protože řada lidí, a myslím si, že taková ta naše česká a, nebo středoevropská natura, je určitě taková ta vidět tu, vidět to, že mi to nijak neklesá v a, absolutním čísle. Ale až poslední dva roky se vlastně mluví o tom, že ta kupní síla se může dramaticky změnit a místo 100 tisíc před třemi lety není to, to samé, co je 100 tisíc nyní. Takže myslím si, že i tady to lze využít v prospěch DIP, že vlastně ta nálada společnosti je, myslím si, že velmi optimální. Je škoda, že se nepřijal těch 4-5 let zpátky, kdy se o, ňom, hmm. o něm diskutovalo poprvé a kdy byli ve sněmovně, protože velká řada lidí si mohla sáhnout na jako extrémně zajímavé výnosy. To bylo investičně jedno velmi zajímavé období, ale tak doufám, že teď to bude v rámci takového toho, takové té to, jako nějaké normální, standardizované a, a formě rozvoje. To znamená postupně a tak, aby ti klienti byli spokojeni a třeba o tom říkali dalším klientům. Hm. E, já si myslím, že investičně zajímavé období je i dnes. Já jsem jako docela optimista, co se týče vývoje jako trhu, ale rozumím, co chcete říct. Jo, já myslím to, že to, to do budoucnosti od, si řekneme pak za čtyři roky, ale už teď můžeme vyhodnotit to, co se dělo předchozích deset let a to si myslím, že by bylo velmi zajímavé pro řadu klientů. Právě už teď mohli mm -hmm. mít klienti, v celku hodně vysoké částky naspořeny, zainvestovány a mít zajímavé výnosy. A myslím si, že to je bylo takové to velké nakopnutí směrem do budoucna. Teď nás zase čeká, čeká x let, kdy bude nutné si to odpracovat, ty klienty informovat, ale myslím si, že máme tu výhodu, že můžeme se na té vlně pozitivní nálady vůči investicím. Určitě. Pojďme k těm mýtům. My jsme za těch pár měsíců od spuštění Dipuš se setkali s různými názory na Dip, s různými názory od našich klientů, od potenciálních klientů, v médiích zaznívá spousta diskuzí. Můžeme vyvrátit nebo potvrdit některá, některé mýty, tedy, které jsme zaznamenali, třeba, že DIP je pouze pro bohaté? To si myslím, že bylo diskutováno již i v průběhu přijímání DIP, že DIP je jenom pro bohaté, a v podstatě právě opak je pravdou. Když se zase člověk vezme penziko, tak pro získání státního příspěvku člověk musí dosáhnout určité výše a vlastní investice a v řádech několika 100 korun, tak aby vůbec si sáhnul na tu první částku, na tu první část státního příspěvku. Od to toto neplatí a tam prostě první 100 koruna už je pro člověka zajímavá, ať už je to tedy 100 koruna ročně nebo, nebo měsíčně. Takže právě DIP není jenom pro bohatý, je to v podstatě zajímavé i pro lidi od nuly. Zároveň je tam omezení 48 000. A já třeba si vždycky jako říkám, že jsme že jako hodně rozvinutá země a s v celku silnou střední třídou a mně přijde bizarní, že někdo mluví o člověku, který si odloží 48 tisíc za rok, takže 4 tisícky měsíčně, jakože to je boháč. Hmm. A to si myslím, že je velmi nesprávná retorika. Protože když se podíváme třeba v Anglii, jaké jsou ty částky, které jsou podporované státem, aby si je člověk odečetl, tak jsou v podstatě násobně vyšší. Takže je to spíše diskuze o tom, zda člověk, který si chce 48 tisíc ročně odložit na to, aby v penzi, aby si zajistil nějakou úroveň důstojnou penze, je boháč, tak, tak to si myslím, že to je něco, co by se mělo diskutovat. Ale nemyslím si, že v souvislosti s DIPem, myslím, že by se mělo diskutovat. Obecně, zda takovýto lidé jsou, jsou bohatí. Ale jak říkám, pro DIP platí už první 100 korun se počítá. Mm -hmm. Další mýtus. DIP je pouze pro velmi zkušené investory. No a to je taky, taky další mýtus, na který jsme narazili už v průběhu projednávání podstatě DIP byl přijatý z toho důvodu, aby se zatraktivnil třetí pilíř. Ale aby se zatraktivnil pro různé typy investorů. Takže proto je tam i tolik možností, které si člověk může vybrat. Já bych to rozvedla, rozvedla asi na tři kategorie. Ta první základní Uh, nestela optimální, ale může být startovací, je, uh, dám si to na ten uh, bankovní účet a pak, když si tam nazbírám nějaké prostředky, tak to můžu zainvestovat. Řekla bych, ta vyšší kategorie nebo ta kategorie, která vyžaduje trošku větší znalosti a zkušenosti, a to jsou investiční fondy, které ale zase opravdu můžou vyhovovat drtivé většině populace, protože prostě si najdu nějakého správce profesionálního, který se mi o ty peníze postará, vyskladá mi portfolio. Myslím, že právě investiční fondy jsou takové těmi z těch opravdu jednoduchých nástrojů. No a pak je ta nejvyšší kategorie a to je ta vyšší dívčí a to už jsou lidé, kteří si chtějí skládat portfolio sami. A to jsou ti investoři, kteří právě poptávali už dva roky zpátky, a proč já si nemůžu spořit na stáří prostřednictvím Čes nebo Apple. A proč stát mi diktuje, že to musím dát na penzijní fond nebo na životní pojištění. Takže to si myslím, je taková ta kategorie, kdy si ten člověk už opravdu to portfolio vyskládá sám. Právě vás bych řekla, že jste něco jako mezi tou druhou a, a třetí kategorií. že to právě člověk si to postupně. Poskládá si portfolia v podstatě a, a, a může s nějakou pomocí. Já bych vás možná trošičku ohledně portu upravil. Já vnímám portu a dip na portu, že pro všechny tři levly, co jste říkala, protože pro ty konzervativní investory my máme třeba investiční rezervu, která má většinu těch prostředků na spořícím teďka účtu. Zároveň máme portfolia na míru která z mého úhlu pohledu, když mi někdo vyskládá z ETF, což jsou vlastně pasivně řízené fondy, dá se říct podílové fondy, nejsou to podílové, jsou to burzovně obchodované, když mi je někdo hezky vyskládá a udělá tu práci za mě, tak to pro mě z mého úhlu pohledu to slouží lépe, než když si já mám vybrat nějaký podílový fond z těch tisícovek, co jsou na českém trhu dostupné, protože já tam vidím ten problém s tím výběrem, jaký fond si mám vybrat, na základě čeho, mám důvěru v toho manažera toho fondu, protože to jsou aktivně řízené fondy, z mého investorského úhlu pohledu prostě efektivnější si poskládat portfolio z pěti etf a buď mi je někdo poskládá jako portu, anebo si je na tom portu poskládám sám. Plus tam můžou mít i agresivnější investice, než jsou podílové fondy. Vlastně v rozsahu těch možných investičních nástrojů jsou i ETF vázané na Bitcoin, což je relativně rizikové, ale to budou obchodovaný fond. Takže pro ty zkušenější investory. Za mě ten DIP opravdu poskytuje všechny vlastně levly, to, jste, to jste naprosto souhlasím, ne, akorát nesouhlasím ne, s tím, jo, že, že portuje pro tu dvojku až jo. trojku. Ne, já si myslím, že to je právě jako důležité, že myslím, že takto k tomu přistoupila i řada poskytovatelů, že vlastně nabídnou tu celou šíři a vlastně to je dobře, že si člověk může vybrat. Já si myslím, že, že, že si může vybrat a zároveň nemusí tím trávit nějak moc času. Ano, vlastně ano. toto je na dipu nejdůležitější, že člověk má možnost mi vybírat z 31 poskytovatelů a v jejich rámci má takové nepřeberné množství investic, že skutečně je to takové to, i když mám velmi specifický požadavek, ať už je to ETF na Bitcoin, a nebo něco velmi umírněného, konzervativního, nějaký fond peněžního trhu, nebo právě ten bankovní účet, tak člověk jako opravdu má na výběr, že tam Uži. není takové to, ano. já si nemůžu vybrat, protože je tady omezená nabídka, ale vlastně vlastně ten dip může být opravdu pro každého. Mm -hmm. A opak záleží na tom, kdo je z kdo je poskytovatelů, jak se kam zařadí, a, nebo co ti lidé preferují, ale, ale to je opravdu vlastně to je na tom to nejlepší, že člověk má na výběr A to byl smysl dipu a, a zatraktivnění třetího pilíře. Super. E, další mitus. Dip není výhodný, protože neobsahuje ten státní příspěvek, které obsahuje penzíko. Tak ono tam zase záleží, záleží, jak to ti lidé vnímají. DIP je pro lidi, kteří mají nějaký příjem. Ono v podstatě takto by měl být koncipovaný i třetí pilíř. Pro lidi, kteří si v produktivním věku vytvářejí polštář pro penzi. Takže na toto je koncipovaný DIP, ale ohledně státního příspěvku, ono je to v podstatě asi jedno, když se na to člověk podívá, zda Dostane ty peníze k tomu, co vloží, nebo je pak dostane v rámci vyučtování daňového přiznání. Mm -hmm. Takže je to také možná, lidé vnímají, že státní příspěvek je jako takové něco bokem navíc, ale v podstatě to je i to odečtení zdaní. daní. Jediným rozdílem je tam to, že na to, abych si to zdaní odečetla, tak opravdu potřebuji mít ten příjem. Mm -hmm. Souhlasím, mě tam napadá spousta dalších samozřejmě argumentů, například samozřejmě ta velikost procentuální to státního příspěvku klesá s tím, jak vám roste hodnota té, té investice po deseti letech, když budete mít u penzíka půl milionu korun na investováno, tak ten státní příspěvek v maximální výši 340 korun měsíčně už není tak, tak relativně velký, jak se může mnohým zdát. A potom je tam, jak jste řekla, ta daňová úspora, že u DIPu ji můžete využívat už od 100 koruny, když to u, u DPSK až od nějaké výše na těch 17 vlastně korun, to teprve se Ale právě učinout. na tom, že v rámci třetího pilíře jsou dvě možnosti, a to jak DPSko, tak DIP nebo, nebo tedy pojištění, tak právě na tom je hezké to, že Tyto výhody lze kumulovat. Takže pokud někdo má zájem mít jak DPS, tak může realizovat až po státní příspěvek a pak si může odečíst i DIP, tak když se to kumuluje, tak už je to jako hezký rozdíl, že. 4 a téměř 6 tisíc, to už se může udělat v té penzi veliký rozdíl. Takže, takže na tom je zase, myslím si, v celku pozitivní to, že je dobře, že státní příspěvek zůstal zachován, protože právě tam jde o tu kumulaci. A taky myslím, že řada lidí to tak může vnímat, že, že pro něj, jako kdyby jim to dal někdo z nějaké jiné kapsy, iž, i když prakticky dopad je tam identický. Další otázka ze strany e, potenciálních investorů, zaměstnavatel mi může určit, u koho si mám dip založit? Tak ohledně zaměstnavatelů panuje hodně mýtu a polopravd, takže jak se to má u zaměstnavatelů? Je plně na rozhodnutí zaměstnavatele, zda bude nebo nebude přispívat na třetí pilíř. Mm -hmm. To je, myslím si, že u zaměstnavatele je tady to první otázka: budu nebo nebudu v rámci firmních benefitů přispívat na třetí pilíř. Takže když si toto rozhodne, pak uh, si upravuje, vlastně, jaké uh, nabízí v rámci uh, těchto benefitů možností a je plně v, na rozhodnutí zaměstnavatele, do jakého typu produktu bude uh, nabízet uh, vlastně ten svůj příspěvek. A, a typem produktu myslím, že může říct, že se jedná jenom o penzijní fondy, mm -hmm. nebo se jedná jenom o díp, nebo se jedná jenom o, o pojištění. A pak ale konkrétní poskytovatel nebo konkrétní produkt, to je zase plně na tom zaměstnanci, který se rozhoduje, u koho si takovou tu smlouvu sjedná. Takže dokonce je i přímo v zákoně vedeno nesmí ten zaměstnavatel mu říct, ale ty teď půjdeš jenom tomuto poskytovateli a tam si uzavřeš jenom Aha. tento typ dipu, a nebo jenom. A, jenom a, o, tady tu penzijní společnost pro DPSKO a tady to nemůže říct, ale může říct my nabízíme příspěvek na DIP nebo na penzijní na penzijní fondy. A co je zase, myslím si, že důležité zmínit, že tady to je jednou z věcí, která vlastně komplikovala náběh DIPu, že i řada zaměstnavatelů Musela změnit interní procesy. A když bych to zjednodušila, čím větší korporace, tak tím větší byrokracie a tím vlastně zložit, složitější je a změnit právě ty firmní benefity, zahrnout to do kolektivních smluv a podobně. Každopádně je dobře, že třeba státní zpráva měla takovou tu možnost o to od počátku, co si myslím, že je velmi pozitivně, pozitivně že i stát takovýmto způsobem dával najevo, že to může být něco zajímavého. Uh -huh. Setkáváme se také s tím, že klienti říkají, že DIP je pro jejich zaměstnavatele složitý na pochopení, a protože to není schopen uh, pochopit ten zaměstnanec toho uh, HR oddělení, takže vlastně ne, jako ty příspěvky nebudou dávat. Myslím si, že tohle je jedna z věcí, na které musíme pracovat. V podstatě i my jsme řešili, že se na nás obrátili investoři, kteří i měli možnost sjednat si DIP, ale byly tam nějaké jako administrativní bariéry u zaměstnavatelů, a my se toto postupně snažíme řešit. Vlastně hlavní je přijířit osvětu mezi zaměstnavateli ohledně toho, jak to funguje, jaké jsou tam možnosti a tady to si myslím, že následně bude fungovat i tak, že vlastně i těch zaměstnanci budou poptávat, tak to změňte a, a taky zaměstnavatelé se s tím musí zřít. Zase jenom pro příklad, zaměstnavatel, když poskytuje takovéto benefity, tak standardně to má v nějakým informačním systému. DIP se schválil poslední dny minulého roku. Takže vlastně i poskytování DIP bylo nejenom zanést do možností nějakých příspěvků na třetí pilíř, ale také změnit ty interní systémy a podobně, co všichni víme, že není úplně jednoduchá záležitost. Mm -hmm. Takže i když se toto postupně povede odbourat, věřím, že v průběhu letošního Roku, že i pro zaměstnavatele to nebude vnímáno jako nějaké uh, velké, uh, velké zatížení. A uh -huh. uh, setkali jsme se také s tím, že firmy, zaměstnavatele uh, nemají chuť vůbec využívat tu jejich daňovou úlevu, těch 50 tisíc korun, které si oni mohou uh, vlastně mít daňově zvýhodněno, když přispějí zaměstnanci. Uh -huh. Že buď o tom neví, anebo je to jako nezajímá? Jak to, že to je nezajímavé pro ty firmy? Tak myslíte si, že to je nezajímavé? Tak to opravdu nevím, proč by to nemělo být zajímavé, ono zase asi záleží na velikosti firmy, přeci jenom jinak se to nastavuje pro stovky zaměstnanců, jinak se to nastavuje i do účetních systémů pro, pro pět zaměstnanců, takže to bych celku ráda věděla, jaké firmy a, a co konkrétně jim na tom přijde nezajímavé. Samozřejmě ty částky by mohly a de facto měly být vyšší, oni se už posledních x let ty celkové moc neměnili, jak pro zaměstnance, těch 48 tisíc, celková částka, tak pro zaměstnance. Těch 50 tisíc. Ale abych to teď nějak netlačila úplně silou, ale právě se snažila vysvětlovat zaměstnavatelům a také, vlastně, aby ta poptávka byla i od zaměstnanců. To si myslím, že je důležité, aby to nebylo takovéto direktivní ze strany státu protože to často nemusí dopadnout úplně dobře, a aby to bylo takové to ze spoda. Jak se přijímal mm -hmm. DIP a jak ty návrhy běžely kolem DIP, je skvělé, že to vlastně šlo pravdu od odborníků, od investorů, od příštích důchodců a tak by mělo fungovat i ta jeho implementace a poptávka a ze strany investorů. Mm -hmm. Další mýtus, DIP je drahý kvůli vysokým poplatkům. Poplatky u DIP jsou momentálně celku velké téma z několika důvodů. Já bych možná jenom uvedla na úvod. DIP byl přijatý bez nějaké velké speciální regulace právě proto, že automaticky se na něj vztahuje regulace finančního trhu, investic a distribuce investičních produktů. Takže na DIP se plně vztahují pravidla, která platí pro ty jednotlivé produkty. Stejně tak na DIP platí úplně stejně, když to zase vezmu možná pro lidi pochopitelnější bankovní účty. To, že je ten bankovní účet v DIP, nic nemění na tom, jaká pro něj platí pravidla, a jakým způsobem může být ohledně neho, jeho nakládání, a diskuze s spořiteli s a podobně. Takže tady takže to platí bez ohledu na to, zda ty produkty, ať už bankovní účet nebo investice, jsou v DIP nebo nejsou v DIP. Pro samotný DIP nebo DIP jako takový, jako tu daňovou účetní evidenci v podstatě, tak platí, že standardně není spoplatněn. Takže člověk si vlastně otevře DIP a standardně nic za to neplatí, prostě mu běží DIP, nic tam nemusí mít a má otevřený DIP. Tak to je nastavená drtivá většina trhu, trhu DIP. No a pak, když se podíváme na tu úroveň, že, tak záleží, co v tom DIP je. Takže ty náklady DIP nejsou v souvislosti s DIP, ale ty náklady jsou v souvislosti s těmi podkladovými produkty. A tam už zase záleží, jakým způsobem je poplatek na tom bankovním účtu, jakým způsobem jsou poplatky spojené s investicemi, ať už ve v fondech, nebo v akcích, nebo v etf -kách. Tak tam už záleží na tom, jak je to podkladové aktivo, aktivum. Třeba i některé akcie můžou být velmi drahé kvůli různým transakčním nákladům, a může se říct, ano, to je náklad dipu, ale ono to není tak úplně pravda. Je to náklad těch podkladových aktiv. Ale to, proč se o tom mluví, je to, že dip, to, co přináší, je vlastně velmi dlouhý investiční horizont. Když se podíváme na člověka někdy kolem 30, tak jej čeká 30 let spoření v rámci dip. A ten dip vlastně posunuje... Tu, tu dobu nebo tu cílovou dobu a dobu spoření. A tady to může mít vliv na takzvané předplacené poplatky. Mm -hmm. a předplacené poplatky fungují v České republice a v podstatě i v řadě zemí kolem nás. Myslím si, že že v celé Evropě jsou, jsou známy a nějakým způsobem fungují. A předplacené poplatky tady fungují už vlastně delší dobu a poslední dobou kolem nich nebyly nějaké diskuze, protože trh se tak nějak ustálil a jejich smysl já si dvojí. nebo proč investor uh, někdy jako ty předplacené poplatky akceptuje, tak jednak tam má motivaci v podobě nějaké slevy a jednak je to pro něj něco typu jako motivace, jako když si předplatím fitko a mhm. se tam teď zamknu na, na, nějakou dobu, tak abych jako na to nešahal a, a neřešil to. No a, a, vlastně ten dip, co přináší, že tímto se ta předplacenost hrozně natahuje za na ty 30 leté, 40 leté horizonty. A to si myslím, že by až takto jako dlouho nemělo být předplacené poplatky je vždycky dobré si spočítat. Takže když člověk řeší DIP, tak by se měl podívat na, na několik věcí. Za prvé na důvěryhodnost poskytovatele, a optimálně, aby to byl někdo, kdo jako má nějakou delší historii a ono vlastně ta jeho, kvalita, nebo to, že to není někdo, kdo s mými penězi uteče, je zajištěn nad tím, že to je jenom subjekt z licenci a ještě musí být registrován jako poskytovatel DIPu u České národní banky. Pak se podívám na nabídku, vlastně, co mi vyhuje. Jsou opravdu lidé, kteří budou poptávat jenom ty bankovní účty a jsou lidé, který, kteří budou poptávat jenom konkrétní akcie. A, a, pak se podívá tedy na to, co, co se nabízí a teď už může v podstatě si ten dip zakladat, jak, jak řekla bych, bez ohledu na náklady, protože tam žádné jako nevznikají. A pak by se měl dívat na ty poplatky. Zda, pokud mu je nabízen předplacený poplatek, je pro něj výhodný. A a vždycky má i na výběr to, že řada poskytovatelů, který, kteří předplacený poplatek vůbec nemají, nebo jej je maj, mají nastavený na nějakou jako kratší dobu a podobně. Takže to si myslím, že je důležité, důležité si říct. V určité době, na nějakou dobu, to může být motivační, a, ale myslím si, že ty 30 lety, 40-leté doby mm -hmm. tak moc nedávají pro jiné smysl. Ne proto, že by ten člověk už neměl dip. Ale třeba nemusí mít právě tady toho poskytovatele. Takže, takže myslím si, že předplacené poplatky, vlastně to je její věc, na kterou upozorňovala Česká národní banka, a to konkrétně na to, na to, aby si lidé obecně dávali pozor na předplacené poplatky u investic a aby si vždycky spočítali, že pokud mají na výběr, co vždycky mají minimálně ohledně poskytovatelů, tak aby si spočítali, zda ten nabízený předplacený poplatek je pro ně zajímavý a je pro ně výhodný. Ostatně, Uh, některým specifikům DIP se věnoval i akad ve svém benchmarku, který jsme spolu s Asociací finančních prošetkovatelů přijali právě pro uh, nějaké nastavení pravidel distribuce DIP, tak aby tam ty jeho specifika, které, která jsou oproti, řekla bych, investicím mimo DIP, a to je především velmi dlouhá doba a, a právě státní příspěvek, tak aby byly, byla zohledněna i z pohledu takové té odborné péče a je na nich v nejlepším zájmu zákazníka. A, takže my se tím zabýváme, my se na to mm -hmm. díváme a myslím si, že tady to je i hodně na investorskou poptávku, že prostě bude část investorů, kteří. Uh, ten předplacený poplatek budou třeba chtít, ale čas teda nebude chtít uh -huh. a na to je důležité, aby tady pořád byla ta nabídka, aby tam ten předplacený poplatek nebyl. Uh -huh. Vy jste to řekla velmi, bych řekl, by slušně z vašeho úhlu pohledu. Za mě si jako nevím, komu dává smysl platit předplacený poplatek, já si myslím, že já jako investor bych preferoval, uh, sám si vyberu online poskytovatele, kde ten předplacený ani vstupní poplatek být vlastně nemusí, protože většina těch vstupních a předplacených poplatků vlastně jde tomu distributorovi nebo finančnímu poradci. Je to nějaká odměna za nějaké poradenství, pokud, a já bych si zvažil, jestli to poradenství vlastně potřebuji. Uh, Musím říct, co se týče poplatků, tak mně se zdá, že mnoho poskytovatelů DIPů e, u těch produktů podkladových, které jsou v DIPu, tak šla s těmi poplatky níž, než e, při poskytování těch samých produktů, které nejsou v tom režimu DIP. Tak se mi to zdá docela výhodné. Výjimkou mi právě přijdou podílové fondy, kde e, ty nemají to terko, ten, management, ten management poplatek svůj nižší pro DIP účty. Ty mají stále stejný, ale právě se třeba liší v tom distribučním poplatku, vstupáku, výstupáku, případně předplacených poplacích, které ale dávají většinu tomu distributorovi, finančnímu poradci, zprostředkovateli a podobně. Ale obecně se mi zdá, že ten DIP, právě protože tam je investor, vlastně na delší dobu je to výhodnější pro toho poskytovatele, tak ta tendence by měla být taková, že, že ty produkty v tom dipu budou výhodnější, než když nejsou v tom dipu, protože tam je riziko, že ten člověk nebude mít tu disciplínu a vybere je třeba po třech letech. O to je právě otázka, já se představit, třeba ty transakční poplatky u akcí a u dluhopisu, vlastně ty, vlastně ty poplatky s tím spojené, že tam asi jako ani nejde toto nabídnout. No, u těch transakčních u... poplatků asi ne? No. U těch poplatků třeba za obhospodařování nebo za nějaké poradenství, tak tam by to mohlo být nižší? Je, to, toto si myslím, že jsou zase jakoby dvě otázky. Ta první otázka je, myslím si, že pomalunku k tomu směřujeme, že řada lidí nevyužije služby investičního poradce. Že prostě ten člověk si opravdu to chce nakoupit sám jakýkoliv produkt a že vlastně jako v tomto momentu tam asi se neřeší nějaké poplatky, které souvisejí s distribucí. Na druhou stranu je řada lidí a ta, to je pořád absolutně převažující většina, tady se bavíme o milionech lidí, kteří potřebují toho poradce ve smyslu, aby za nimi někdo přišel a právě řekl obecně, Investice, takový ten základ, možnosti, DIP. A to si myslím, že je vlastně hodně nezastupitelná role těch poradců. Nemusí to být zprostředkovatele, uh, uh, přímo ti nezávislí, můžou to být uh, i bankovní poradci. Tam je důležité opravdu to, aby člověk ohledně těch poplatků měl na výběr, na výběr. Právě třeba v DIPu je řada těch zahraničních fondů a podobně, které jako skutečně tam zda jsou DIP nebo nejsou DIP, tak to vlastně vůbec tam nějak nehraje roli. Ale pro klienta je vždycky důležité si to spočítat. Můžou být i velmi drahé produkty, které pro něj nemusí v dlouhém horizontu dávat smysl, ale můžou být také drahé produkty, které pro něj můžou dávat smysl. Takže je to zase na tom klientovi. Ten DIP nikomu nic nepředepisuje a tady se bavíme právě o tom vlastně, jak s tím naložit. Že když se, třeba zaznívají ty názory, tak asi to ten člověk koupí sám a jako opravdu třeba chceme, aby ten dip by byl jenom pro ty, kteří se ráno zobudí a řeknou si teď si jdu řešit zajištění na penzi, nebo chceme, aby se to dostalo k co největšímu počtu lidí a, a kterým ten poradce, který je provede tím procesem zakládání DIP investicemi, vysvětluje, jaké mají možnosti. A to mi právě přijde důležité, když budou všichni nakupovat jenom online a sami si budou, budou a, a investovat, tak vlastně ten poradce nebude mít žádný smysl, ať už nezávislá nebo bankovní. A do doby, než tomu tak bude, a myslím si, že čeká nás ještě hodně, hodně let, tak, a, tak vlastně ti poradci mají i pro ty klienty nezastupitelnou roli. Takže i z tohoto pohledu, z tohoto pohledu je důležité si říct, jedna věc je ideální stav, nějaký ideální stav, a druhá věc je, jak se k němu dostaneme. Ale třeba tady to je jako zajímavá, zajímavá diskuze i ohledně toho, jak k těm lidem ty investice dostat? Jsou dva příklady zemí, ve kterých je drtivá většina populace zainvestovaná, ale každá k tomu přistoupila jinak. První je Švédsko, kde až 90% dospělých má investice v investičních fondech a 70% dětí do 18 let které k tomu přišlo tak, že prostě stát někdy v 80. letech dal malinkatou daňovou výhodu, velmi obdobnou odečitatelné položce v rámci DIP a lidé se postupně naučili investovat. Prostě postupně si o tom říkali, viděli, že si budou nějaký majetek, a pak začali investovat pro děti a prostě tady to si myslím, že je pro nás hodně hezký příklad druhý, který by odpovídal těm diskuzím, a co kdybychom to jako úplně zregulovali, a ještě jen tam navýšili a co kdybychom tam ještě jako tady to omezili, tak to je nizozemsko. A v Holandsku to mají nastaveno tak, že tam většina lidí ani netuší, že mají nějaké investice. Prostě mají v rámci penzijního povinného pilíře si posílají peníze. Oni ani často nevědí, že si tam ty peníze posílají. Je to nějak automaticky a prostě někdy v 60 letech se zbudí a zjistí zjistí, kolik mají peněz v investicích na penzi. A myslím si, že za mě je vlastně i v naší, naší, zemi, kde to máme nastaveno, tak spíše, jako my máme celku rádi volnost. My máme rádi, když nám někdo jako diktuje. Takže to Švédsko je úplně ideálným, ideálním příkladem. Taky si tam prošli diskuzemi ohledně poplatků, ohledně produktů, ale to je právě nějaký přirozený vývoj. Na druhou stranu opravdu si nemyslím, že by se o tom nemělo mluvit. Ale jak říkám, ne všechno, co je levnější, je lepší ale každý člověk si to musí trošku spočítat sám. Když už mu to spočítá ten stát, tak už asi, asi dostane Befelem, do čeho by měl investovat. A to si myslím, že vlastně není ten cíl. A v tom Nizozemsku v tom je někdo, nebo stát kontroluje ty poskytovatele, že investují efektivně, nebo kdo tam teda kontroluje, zajišťuje tu efektivitu, aby tam to nedopadlo jako s těmi našimi starými penzijními fondy, kde je, kde je kladná nula ve výnosech. A ano, člověk potom v důchodu vidí, že tam má nějaké peníze, ale potom zjistí, že by tam mohl mít třikrát tolik za tu samou dobu. Jo, tak já jsem si to stručně pojmenovala, že a, když se podíváme pro finanční instituce, tak a, Švédsko je příkladem B2C, a Holandsko je příkladem B2B. Mm -hmm. A taky, takovýmto způsobem to, to funguje, že jsou v podstatě předdefinované uh, produkty a jsou správci nějakým způsobem kvalifikovaní mm -hmm. na to, aby ty penzijní uh, investice mohly zpravovat. Takže to, to je právě to, že mm -hmm. myslím si, že rozdíl B2C a B2B je v celku zajímavý. Na druhou stranu, Holandsko a právě úplně zregulovalo a zregulovalo nějaké poplatky související s investicemi a klesli na jednu z nejnižších mír dobrovolných investic v Evropské unii. A klesli právě proto, protože vlastně tam ani nebyl zájem, aby proč by jim něco nabízeli. A ti lidé tím, že už mají zainvestováno, tak, že by ještě ty své volné prostředky nějak dál investovali, na co mají to na běžném účtu. A myslím si, že tady to jsou zajímavé dopady, že my nežijeme někde v nějaké jako odtržené bublině, a, ale můžeme se vždycky podívat, jak to funguje a někde vedle a není to úplně vždycky optimální, když se přistoupí k takové velké regulaci. Ale přijde mi velmi reálné a velmi racionální postup a, Nechat to řešit trh, maximálně informovat, vzdělávat ty lidi, mluvit o tom mm -hmm. a pokud tam dojde k nějakým selháním, že by třeba poskytovatele nesplňovali své povinnosti v rámci nejlepšího zájmu zákazníka, pak přistoupit k nějakým regulacím. Tady to mi dává smysl ale to až opravdu v nějaké době, kdyby se ukázalo, že něco nějak nefunguje. Takže beru to tak. I tady to budou velmi relevantní diskuze ohledně DIP příští rok. Ostatně tam můžou být i diskuze následně o tom, zda, a to byly diskuze letos, zda třeba to ETF na Bitcoin je něco, co by tam jako mělo být nebo nemělo být, zda tam třeba mají být dluhopisy, když veřejně obchodované, nebo nemají být státní dluhopisy, to jsou velmi, velmi důležité diskuze a je třeba být k tomu otevřený, že pokud mm -hmm. něco nějak funguje, můžeme to ještě vylepšit. Pokud něco nějak nefunguje, pojďme se na to podívat, jak to mm -hmm. takzvaně opravit. K tomu se ještě dostaneme, protože se blížíme k závěru. Ještě tu mám jeden zajímavý dotaz nebo mýtus. Někteří lidé se bojí, že DIP bude zrušen, že se ukáže, že to nefunguje tak proč tam budu dávat teďka peníze, počkám si dva roky, co, co nová vláda s tím udělá, jestli bude nějaká nová vláda, která je teďka v opozici třeba, tak aby to opozice budoucí nezrušila. Jsou na místě takovéhle obavy? Tak na to se na to lze říct jenom, že vlastně se stoprocentní jistotou nelze říct nic, ale co lze říct je, za prvé, historicky DIP vznikal tak, že vznikal za předchozí vlády. Do poslanecké sněmovny jej v prakticky totožném znění s několika málo úpravami a posílala předchozí vláda. To si myslím, že je důležité, že DIP je Nechci říct výsledkem konsenzu, ale že se s ním stotožnili různé různé strany podle toho zda byli v koalici nebo nebo opozici, ale prostě v momentě, kdy byli u vlády, tak ten dip poslali do poslanecké sněmovny. To mi přijde ohromně důležité. Ostatně myslím, že pan minister financí i děkoval minulé paní ministrině financí za to, že vlastně odvedli takový kus práce na ministerstvo financí a ten základní draft DIP, dip připravili. Tady to je první otázka. Druhá otázka je vlastně, co takového by se muselo stát, aby vůbec se DIP zrušil. A tady to může být třeba jako velmi reálná diskuze, že když tam za dva roky bude jenom nějaký počet investorů, zda to je něco zajímavého i pro ten stát. A každopádně si myslím, že ty očekávané stovky tisíc investorů, to je přesně něco, co ten stát poptává. Když chci za atraktivní třetí pilíř, tak je mým cílem, aby co nejvíce lidí si nějakým způsobem odkladalo na penzi a myslím si, že tady to DIP pomalu splňuje. A za třetí bych zase řekla, když by stát ten DIP zrušil, tak když bude jako hrozně praktická, tak no a co? Tak jako zpětně tam nedojde k nějaké úpravě a když by stát DIP zrušil za pět let, tak já si pět let budu odečítat od daňového základu, já tam budu mít tu daňovou výhodu. Takže v podstatě, když jsem někdo, kdo možná ani neplánoval do těch 60, tak vlastně je to pro mě pro mě výhodné. Takže tady to bych možná brala, že až jako, já nechci říct jako prodejní prodejní téma, ale v podstatě, no, no a co, já tam budu mít tu daňovou výhodu. Pak budu mít nějaké investice, třeba se naučím investovat. A já to beru tak, že už jenom to, že typ vznikl, že se o tom mluví a že tolik lidí se o to zajímá, tak už to má pozitivní efekty. Každopádně, když to zhrnu, protože tady ten závěr byl takový, no a tak to stát zruší, tak když to zhrnu, tak nemyslím si, že se směřuje k tomu, že by se typ nějak zrušil i s ohledem na jeho přijímání. A, a takové to vyhodnocení zda tam budou nějaké změny, tak to se bude dělat nejdříve uh, příští rok. Mm -hmm. Ještě tady k tomu, když ho stát tenhle daňový režim zruší, tak vlastně mě jako investorovi ty produkty, které mám v tom dipu, vlastně zůstávají ty cené papíry, ty investice. Takže souhlasím s tím, že vlastně se nic neděje. Akorát jsem po, po tuhle dobu čerpal ty, ty daňové výhody Dobře, tak do budoucna je třeba nebudu čerpat, tak s těmi investicemi udělám něco jiného třeba, ale zůstanou mi, nikdo mi je nevezme. To je to je důležité. Tak v podstatě zrušení vidět. DIP z pohledu praktického vnímaní je jenom odstránění povinností uh, 60 let a 10 let. Ano, ano, ano. A, a, a pak už nebudou další státní příspěvky, hmm. ale v podstatě mi to jenom zruší tady tu podmínku, takže vlastně je to. Z přínos jako větší flexibilita, flexibilita v nakládání s těmi prostředky. Takže tady to si myslím, že uh, nemá být obavou, má to být právě něco, co ty, ty lidi, lidi mohou vnímat jako, jako v podstatě něco, co uh, nemusí být pro ně vůbec negativní, naopak to bude mít jenom přínosy. Takže. Super. Blížíme se tedy k závěru. Uh, pojďme více optimisticky, co se dá ještě na dipu vylepšit, aby byl ještě atraktivnější já si říkám, že mi tam chybí třeba dětský dip nebo dětské účty v dipu, něco takového plus nějaké změny. Co byste jako navrhovala, pokud by to bylo možné třeba už od příštího roku, tak co byste chtěla změnit nebo vylepšit na dipu? Tak kdybychom se podívali realisticky na to, od kdy by jakákoliv změna mohla začít nejdříve platit, tak se bavíme o horizontu Tři až pěti let. Nevidím žádnou cestu, že by něco, nějaké větší vylepšení, změna uh, nějakého koncepčnějšího charakteru, mm. nějaká dobrá technika, ale začala platit dříve. Takže takže to jenom, když si to zasadíme do nějakého časového rámce. A co se týče DIP, tak myslím si, že jsou tam dvě, tři takové věci, které by mohly šli vylepšit. Uh, ty DIPy pro děti bez pochybí, ale v podstatě vyžaduje to něco. Nechci říct komplikovanější úpravu, protože tím, že DIP je postaven na daňové odečítatelnosti právě z příjmu, tak by tam muselo být nějakým způsobem dáno, že si to odečítá ten rodič, nebo nějak tomu dítěti se tam poskytne nějaká jiná daňová výhoda. Obecně investice pro děti jsou velké téma, je potom velká poptávka a s takovým tím jako přežitím se trošku stavebka právě pro děti, tak i mladí lidé nebo střední, středního věku hledají něco, jak by mohli právě svým dětem uvést je do života nějakými úsporami a podobně a ty investice jsou velkým tématem. My teď se snažíme řešit to, aby obecně investice tam bylo jednodušší nakládání s těmi dětskými účty uh, investičními. Takže to si myslím, že je takový postupný krok jako investice pro děti a DIP pro děti. Každopádně je to velké téma. Já vám skočím do řeči, my máme portu pro děti, je velmi úspěšný. Uh -huh. A jak to funguje účet. s tím nakládáním, právě když chce rodič třeba a měnit portfolio? Tak jak to funguje s tím opatrovnickým soudem a podobně? V současné chvíli my dětské účty nabízíme pouze v režimu o hospodařování, takže vlastně ten ro, toho rodiče z, těhle z různých důvodů zatím nenecháváme manipulovat se skladbou toho portfolia, aby právě nemohli zbytečně třeba riskovat a, a dětem nakupovat ETF na Bitcoin. Takže tam mají ty naše řízená portfolia. A funguje to uh, tak, že, že um, je to velmi flexibilní, může i uh, rodič vlastně dítěte vybírat to účtu předčasně, nicméně musí mít svolení například druhého rodiče, nemůže jako samovolně si tam vkládat a, a vybírat, je to prostě účet vedený mm -mm. na jméno toho dítěte. V 18 letech dítěte ten účet uh, přejde uh, přímo pod zprávu samotného dítěte a tam už vlastně to dospělý člověk, takže se s tím může nakládat jak chce. A zároveň si myslím, že, že ty portu dětské účty plní edukativní roli, protože to dítě tam má přístup na ten účet, vlastně vidí, co ten rodič mu tam založil, jak se chová ta investice, vidí tam ty grafy, vidí tu skladbu těch ETF, toho portfolia a je to velmi úspěšné z toho důvodu, je tam i nižší poplatek, Velmi 0,25 manažerský poplatek za obhospodařování a nic jiného. Takže jsou tam i velmi zajímavé výnosy a musím říct, že všechny moje děti jsou z toho nadšený. Ne, že by tomu úplně rozuměli, co tam mají, ale, ale velmi často se mnou diskutují hlavně o tom, kolik už tam mají peněz zajímavý. a jestli bych jim tam nepřidal víc, což je strašně zajímavý. Ale komplikovanější je samozřejmě jim vysvětlit, jako jak to funguje, co tam je, zvláštně děti třeba pod 10 let, tak je velmi těžký jim vysvětlit, jak vlastně ty peníze, jak ta investice pracuje na tom trhu. Já to úplně, úplně chápu, ale právě takže tam nelze ty prostředky z toho vybrat vůbec? Lze. No, právě tam, totiž to, jakoby, ty legislativní omezení jsou tam ohledně těch opatrovnických soudů. Hmm. A od nějaké výše, tak já předpokládám, že zatím asi to je něco vlastně novější, tak tam asi nejsou nějaké jakoby, částky. Historicky to bylo nějakých 148 tisíc, kdy už s tím chtěl rodič nakladat, tak potřeboval právě tady tu administrativní hmm. bariéru překonat tak to se právě snažíme řešit, aby tady to bylo nastaveno hmm. nějak, nějak rozumně, ale jenom potvrzuji, že je potom opravdu jako hodně velká poptávka a pro ty děti to funguje i jako takové to, že tak rodiče Dávají mě, zároveň si na to nemůžu šáhnout. A ano, ty úplně nejmenší tam to asi člověk těžko, těžko vysvětlí, pokud k tomu nedostane to dítě, třeba v případě mé čtyřleté dcery duhového jednorožce. Ale, ale je, je to něco, co si myslím, že může pak udělat ten boom investic. Dobře, ale tady to byla první změna ohledně dipu pro děti uhum. a myslím si, že by byla opravdu zajímavá i z pohledu státu a vybudování investiční kultury. A pak tam byly dvě věci, které by se mohly změnit pro jeho zatraktivnění. Jedná tolik diskutovaný portfoliový přístup. Ostatně tady to by mohl být i jeden z benefitů pro ty děti, že portfolio, to dětské portfolio by se nějak nedadilo. Tady to mají v rámci těch Castodill těch investičních účtů v Americe a myslím si, že je to velkou motivací i pro, pro rodiče právě tam ty peníze dát. Takže tam je otázka právě, jdou tam zdaněné peníze a pak v rámci toho se nedaní, nebo tam do nezdaněné peníze a pak v rámci toho se daní, to jsou velké mm -hmm. diskuze. Ale ten portfoliový přístup, který byl na poslední chvíli škrtnut z poslanecké sněmovně a myslím si, že třeba jsem s tím OK, celku s tím souhlasím, protože nebyl úplně dobře upraven a nastaven, tak, že by se tam mohl vrátit v nějaké konkrétní formě, tak aby zatraktivnil DIP ještě více. No a třetí věc, já už jsem to trošku zmínila, výše odečitatelné položky, těch 48 tisíc jsem neměnilo pomalu posledních mm -hmm. 10-15 let. A už by si to zasloužilo určitou revizi. Na druhou stranu, velmi chápu ten stát. Nejdřív si chce to nové nastavení třetího pilíře otestovat, jak to funguje, jaká jsou tam specifika. A pak, pokud to i pro stát bude zajímavé, tak by mohlo hýbat i stady mm -hmm. s tou výši. Ale to je asi tak třetí věc, která si myslím, že by přispěla k zatraktivnění. Takže optimisticky na závěr je, je možné nebo budeme se snažit, aby kdy byl úspěšný, protože když bude úspěšný, tak ho stát možná ještě vylepší o třeba ten portfolio přístup ke zdanění výnosu, je to zdaně výnosu, nebo třeba zvýší ty, tu sumu těch odečitatelných položek. Ano, myslím si, že tady to je, my se vlastně všichni jako finanční instituce a zástupci finančního sektoru musíme snažit, aby byl DIP úspěšný, Protože pak budou spokojeni úspěšní naši investoři, pak bude spokojený i stát, že uvidí, kolik mají lidé uh, lidé v rámci penzijních úspor a že to vytváří takovou tu stabilitu ve společnosti i do daleké budoucnosti. A pak si myslím, že ty diskuze ohledně toho, jak ten DIP by ještě vylepšit, budou mnohem jednodušší. Super, já myslím, že to byl hezký závěr. <laughs> Já vám, já vám děkuji za rozhovor a těším se příště, až si dáme zase nějaký update, třeba na konci letošního roku, jak to vypadá s DIPem. Děkuji za pozvání.